Takže nazdar lidi, vítejte u mého už druhého videa. Opět jsme na serveru warage.net. V tomhle videu bych vám chtěl ukázat moji podzemní základnu. Tak se můžeme pustit do prohlídky. Tak, tady je moje tree farma. Tak, nevím, možná už to někdo má tenhle design, ale se to líbí, jak jsem si to taky udělal. Tadyhle obyčejné osvětlení z redstone lamp. Tady je samozřejmě sklad, nějaký věci. A jedle jsem využil těch, jak se tomu říká, mám, jak vidíte, Minecraft v angličtině, tak anglicky to je frame, myslím, no tak takhle jsem si to tam dal. No tak už enchant, ender, truhla, kovadliny, tadyhle jenom tak ze strany jsem si udělal na villagery, jako obchod. Samozřejmě tu hraju s kreativem, jak jste si mohli všimnout. Tadyhle jenom takový menší důl, no a to je asi všechno, co bych vám chtěl tady ukázat. Z té mojí základny zatím víc toho nemám. Postupně to budu různě zvětšovat a tak u dalšího videa čau.